Když tak koukám na ty věci, co tady dneska máme, tak to bude fakt divný. Vítáme vás zpátky v naší kuchyni. Máme tady samozřejmě kuchyň, máme tady Tomáše, máme tady hromadu fakt divného jídla. A jako přemýšlím, jestli někdy v naší kuchyni vzniklo něco, co jako dávalo smysl, protože tohle rozhodně smysl dávat nebude. No a na Instagramu jsme se vás ptali, jaký nejdivnější kombinace jídel znáte. Přišlo nám jich asi miliarda, my jsme z toho něco nakoupili a dneska to budeme testovat. Upozornění, nejste u tohle videa. Taky doporučeníčko, no, protože nic nezaručujeme. Ale možná to bude dobrý, možná ne, já nevím. Takhle to vypadá docela dobře, ale jako až to bude dohromady, tak se bojím. Právě jsme tady od toho, aby my jsme to otestovali a vy už nemusíte. A začal bych věcí, kterou jsem doslova a reálně miloval jako malej. Mamka mě za to vždycky buzerovala, že jsem hrozný prase, ale obsahuje to horalku, tatranku nebo prostě nějakou takovouhle tyčinku, sušenku. By the way, neměl jsem to extrémně dlouho, takže mi to prosím rozbal. Ale jako další věc, kterou si k tomu dáme a vždycky jsem si to na to dával jako malej, je prostě nějaký salám. V tomhle případě tady máme polický uherák, jsem na to opravdu zvědavý. Myslím, že po tomhle videu to bude zase taková připomínka v době, kdy jsem jedl paštiky, psí a podobné věci ve videích. Vy nám samozřejmě lidi zase budou psát, že jsme totální prasata, ale Tomáši, prosím tě. Podej talířek. Tak, no a samozřejmě na to prostě naneseš kousek salámu. Neboj se, to je reálně dobrý, tohle já se nebojím, tohle já už mám odzkoušený, takhle jsem to dělal. Hej, čino, ty videa mývají jako takový ten pomalý rozjezd, ale tohle to je jako... To je pomalý rozjezd. Hele, já myslím, že to vypadá naprosto krásně. Krásnou dobrou chuť. Zdraví. To je divný. To je výborný, já prosím vás. Moje dětství je to reálně chutná. Mě tohle to bez srandy, mě to chutná. To je strašně dobrý. To je hrozně divný, on to jako není fakt špatný. Ale říkám si jako v hlavě, detoxově vůbec nepatří. Samozřejmě cokoliv z toho, co dneska zkoušíme, můžete vyzkoušet. A můžete nám dát vědět, to jako není problém. Že je to v pohodě? Já jsem věděl jako malý. Já jsem gurmán. Teď to ale přijde, máme tady vaše tipy z Instagramu, co máte rádi, nebo co jste zkoušeli, nebo co vás napadlo. A rovnou bych to nešetřil. A věc, co tady máme, jsou na tvé straně a jsou to, prosím tě, kyselý okurky s nutelou. Jako tohle už by mě nenapadlo, tohle jsem nikdy neskoušel. Já jako z logických důvodů jsem to nikdy neskoušel. No jako by z důvodů, že prostě nechceš, já nevím jak to říct slušně, nechceš mít zažívací potíže. No ale na tohle jsem zvědavý, ale nechci si zničit celou nutelu, protože podle mě ještě budem potřebovat. Takže že si tady můžeme dipnout, kamaráde, můžeš začít. A tohle už je ta část, taková, když si myslím, že lidi dyší, tak trošku jako zpomalí, protože hej, tohle, nešetři to. Ono na to nedrží. Poslouchej, to pořádně musíš takhle dipnout, jako. Neboj se toho. Ano, ano, to je správně. Já si myslím, že to vypadá velice kudně. Ale, okurka s nutelou, jako. Ty vole, tak tohle bude. Hej, nic neříkaj, a yes. Tyhle to fakt, je to strašný, jako hele, musím zkusit ještě. Dal bys si to v restauraci? Mě zajímalo, co by na tohle video řekl Pohraj. Já doufám, že to uvidí. No. Ale je to divný, tyhle ty chutě se nespojí. Já jsem tam extrémně cítil, já jsem si nevěděl, jak ty okurky jsou kyselý. Podle mě, jak cítíš to sladký, tak o to víc vynikne, že to je kyselý. Nemá to jako synergie, myslím si, jako zlatá tatranka, vole, se salámem. No ale okurky bych schoval, možná je budeme ještě potřebovat. A nutelu tady můžeme nechat, protože tady máme další věc. Párek s nutelou. Protože to by mě ani nevím, kdo to psal. My jsme si ještě tak jako gurmáni vzali naložený párky v tom nálevu, což nám zase nepůjde namočit, takže to bude muset nějakým způsobem, já nevím, usušit. Ty jsme nešetřili velikosti párku. A můžeme taky soutěžit, kdo si ho strčí hlavu už do krku. Jen tak, jako nemá to žádný důvod. Pro vědu, jenom pro vědecké účely. Ano, prosím, můžeš si dipnout. Co to pelí? Tohle mě si líbí, jak naše kariéra youtuberů jde fakt jako nahoru, víš? Že máme tady dort podle pejska a kočičky. Teď tady zkoušíme párek s nutelou. Jako, víš co, nebojíme se, musíš pořádně, musíš to jako, šetřit. Jako tohle už začíná vypadat divně, když se nad tím zamyslíš. Tohle zkusí fakt malá procenta populace. Zlepného pusu úplně. Jako...
já se musím napít. Tak fanoušek párku z Nutellu asi nebudu. Je to fakt divný, je to, ta Nutella totálně přibije chuť toho párku, mně přijde. A cítíte tam jenom tu masovou konzistenci. Vůbec jako jsem nevěděl, co vlastně jím, jenom jako, nevím. Já jsem cítil hodně Nutellu, ale jak to koušeš, tak jako... To je hrozně divný. Představte si pár, no prostě jako, ono představit si to asi jde, ale jako no, divný experience. Začal jsme za to zase pustili. Ach jo. No a samozřejmě všichni z vás ví, že máme moc rádi mekáč. Takže tady máme nugetky, nice. Tomáši, to si podrž. A protože další tip, co jste nám napsali, je McFlurry s nugetkama. A my samozřejmě máme všechno. Jsem fakt strašně rád za tyhle ty vaše tipy. Jako bohužel se nedozvím, jestli to je jako něco, na čem ten člověk ujíždí, anebo to napsali jen tak, že ho to napadlo. Ale jako hele, máme McFlurry s lentilkama samozřejmě, máme nugetky a na tohle jsem zvědavej teda hodně. To jako, chceš to i s lentilkama, viď? Jo, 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 prosím, prosím. Tohle už je fakt jako bizár, ale jako... Ano, to vypadá, jo, nugetka se zmrzkou. Já nechci tam komentovat tohle. Je to dobrý. Je to dobrý, že jo? Ale jako... To jsem nečekal, ale je to v po... Já se vůbec stydím to říct, ale jo, tohle je fakt dobrý. Je to jak taková, mně se líbí, jak ty zmrzliny cítíš to smažený, tak to má hrozně dobrou chuť. A pak na konci je to kuře úplně. Na tohle se těším. Čokoláda a hořčica. Samozřejmě, obojí máme. Ty jak jsem se na tohle video těšil, tak už začínám mít takový divný pocit v bříše, jako... Už mám pocit, že mi jako nebude dobře. No nevím, teda nevypadá úplně jako lahodně teda. Bon appetit. Fuj, to je hodný. Já jsem strašně zrovna, jaký tohle video bude mít očitem, já nevím, že někdo na tohle bude dobrovolně koukat. Já jsem zvedl, jaký tady to bude mít konec, ty jo. Fuj, ta hořčice to hodně přebije. Hrozně to pálí. Není to dobrý. Je čas si spravit chuť, máme tady příspěvek u naší kamarádky Valči. Zdravíme tě, Valčo. No a ta nám navrhuje topinku s česnekovou pomazánkou a na to nakrájený banán. Je to mega dobrý. Tak kamaráde, potřebujeme pánvičku. Nevěřím tomu, že to může být dobrý, Valčo. Já nevím, co se ti děje v puse, ale jako... Oni přece jenom ty ženský na ty chutě jsou možná víc jako tolerantnější. Nevím, proč to tak je. Jdem to rozpálit a jdem si udělat topinky. Už smažíme. Tak, pejsek a kočička uvařili topinky. Krása. A to se k těm topinkám tohle reálně hodí, jako... To si pomazávají česnekem normálně, že jo? Namažeme, nakrájíme banán, nazdobíme. Vypadá to dobře? Jako já nevím, jako hej, pusíte sami, jako hele, dobře, vem si větší. No a klasika, no. Doufáme, že jíte něco dobrýho a pokud ano, krásnou dobrou chuť. Já jsem asi prasa, ale je to dobrý. Neřekl bych dobrý, ale jako je to přinejmenším zajímavý. Nebych to udělal. A návštěvě, když bych přišel, bys to udělal. Jakože, podívejte se, to je co udělal na chuť. Ale dobrý. Jako já bych si to asi nedal. Každopádně, Valčo, můžeš se nám v komentářích jako pochlubit s tím, jak tohle vzniklo. Víš, jako, jak tě to napadne, jako uděláš si topinku s česnekem, spadne ti na to banán a ty, co už, no, to je dobrý. Ale jako, hej, dalo se to. Teď tady máme takovou specialitu, kterou jsem chtěl zkusit celý život a celý život ji nechápu, protože už jste to možná viděli v nějakých amerických filmech. A to jsou hranolky namočený v šejku z mekáče. Američani to milujou, já si to nedokážu představit. Máme to opět ledničce. A jako, já nevím, možná jsou Američani divní, což jako jsou, že jo. Možná naše hranolky už trošku jako něco pamatujou, ale hele, jak to děje v amerických filmech? Jo? Vezmeš takhle prostě nějaký chunk pořádný hranolek, jo. Vezmeš v tomto případě hranolkový shake, dipneš pořádně, jo. A prostě jíš? Cítím se jak hrozný prase, když to jím. Mega dobrý. Ale už chápu, proč v Americe budou s obezitou. Tohle to je. Jako tohle, abys udělal už je vrchol. Kdyby ty hranolky byly čerstvý, bude to ještě tak o 40% lepší, ale jako není to špatný. Já vždycky jako mám takový problém to říct nahlas, protože prostě si přijdu jak extrémní prase, ale jako asi v té Americe ví, co dělají, no. No nic, teď hranolky už jen takhle. Jako je to v pohodě. Je to v pohodě, jako nebudu kecat. To mě už začíná být trošku jako divně v tom břiše. To taky míchá všechno. OK. Další věc, co budeme jíst, tady člověk nepopsal slovy, ale jenom emotikony, jo? A samozřejmě ty věci máme, takže hele, dva krásný donaty, k tomu slaninka. Tomáš říkal, že umí udělat slaninu v mikrovlnce, tak se předve. Slaninu máme, jsem celý opařený, ale počkej. Miluju naše fanoušky za to, že mají takovýhle krásný jako rady. Je chlapa, ty hře. Tak.
Podívejte se na to, jak krásně to vypadá. Ale pálí to pořád. Tak to hodně mocný. Já už nečekám nic, já už jdu sníst. Tak jo. Já se zase říkám proč. A mi to samostatně bylo hrozně dobrý. Já si myslím, že tady u toho mám spíš problém, že mi to prostě mozek jako nepobírá. Prostě, že jako tvoje slanina a donut prostě to jako nejde dohromady. No. Jako nějakou dobu už si nedám donut a slaninu. Jako dohromady. Ne, samostatně. Těch věcí je fakt problém, že podle mě strašně moc udělá hlava. Že si prostě říká, tohle nejde dohromady, co to děláš, ty jsi úplně blbý, nedělej to. A já. Do it for video. Chtěli jsme si spravit chuť Tomáši. Mám tady exkluzivitku, chleba s nutelou a tatarku. A mě jako obecně tatarka moc neříká, ty jsi nechutná. Ty jsi říkal, že jo, viď. Ale chleba s nutelou jako... Tyhle to, ale tohle už, já jsem rád, že jsme ve finále, protože hele, už jenom tohle a máme klid, ale... No, tady se trošku bojím. Pro teď máš klid, počkej večer, tyjo. Jedli jsme fakt hodně divných věcí a je možný, že naše žaludky budou chtít něco z těch ingrediencí... Vyloučit. Ven, ano, vyloučit. Takže první dáme nutelu, ale myslím si, že pejsek a kočička by z nás měli radost. My se to snažíme překonat to video, já tam teďka nerozumím tomu konceptu. Ano, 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 ano. Musí to, bude půjde do extrému. Ty vole, ale... Tohle bude... Teď už je to fakt takový, že ty vole, mě už je blbě, jenom to vidím. Pořádně. Ale představuj si, že je to stračátela. Jako budu si představovat hodně věcí, ale stračátela to rozhodně nebude. Já ti děkuju, že mě zveš do videí. Se rozhodně bojím, že nikdy jiný by do toho nešel. Můžu zkusit třeba Leoše Mareše nebo Bena Kristova, jako hej Bene, nechci si se mnou tady dát nutelu s tatarkou. Myslím, že nalákat, že to je jenom chálka. No hele, podívejte na to, takhle krásně to vypadá. Chleba, nutella, tatarka. Krásnou dobrou chuť, Tomáši. To tatarka byla hůzná. Jako tohle si co doma někdo dělá. Tak ty vole, už jako... Rodina psychopatů. No jo, no. Hej, prosím vás, jestli vám to nedělá mamka jako ke smačině do školy, tak se možná svěřte nějaký učitelce nebo někomu, protože ty vole. Podle potom je snídaně sériových vrahů nebo někomu. Jo. Mého hlnu. Je to ultra divný, já si to mám do pusy, cítím tatarku a pak přesně přijde něco jak dort, pejska a kočičí, že vůbec jako nevíš, takový ohňostroj chutí a si se nám tady hodně věcí zůstalo, ale já myslím, že je správný čas zakončit tohleto video. Pokud se vám naše utrpení líbilo, tak rozhodně můžete lajkovat, jako tohle je to hodně unikátní koncept videí podle mě, tohle nevím, jestli hodně lidí to dělá, jako možná už nežijou, protože našli tu správnou kombinaci, ale jako pokud byste chtěli další díly, hej, znáte nás, my uděláme cokoliv, takže jako máme tady ještě hodně věcí, hele, brambůrky, melon, hořčice, majonéza, párky, čokoláda, losos to je dokonce, to bude všechno naprosto skvělá kombinace jídel, můžete nám do komentářů napsat nějaký vaše oblíbené kombinace a třeba zjistíte, že vaše rodiče jsou taky psychopati, pokud vám to dělají ke svačině. No a pokud jste to byl až sem, tak vám patří náš respekt, protože jako koukat na dvě hovada, jak žerou chleba s nutelou a tatarkou, to chce odvahu. Mějte se krásně, čau.